Videoklip Kabátů byl nominován v anketě Očka na nejlepší klip za posledních 15 let. Příběh jeho vzniku vám ukážeme právě teď. Go! 3, 2, 1, jedem! Začali se zracovat, David, už věděli, že jdem do kola, tak už tam stáli ty samý lidi. Už nás mávali, pískali, řvali, a bylo to prostě úžasný. Protože jsme byli na živém koncertě, který se konal, na, dá se říct, v centru Prahy, na ale obrovským nesmyslným kamionu. Oslovil mě produkční Petr Šplíchal, má pecku od Kabátu a že na to potřebuje ulítlej, prostě šílený klip, který má dělat nějaký blázen, protože to nechtějí normální, že to chtějí, aby to bylo zajímavý, aby to bylo jinak. Každá ta kapela chce být jiná a ty Kabáti samozřejmě si to zasloužili ze všem všudy. Burlaci na volze, no co to může být, tak musí někdo táhnout nějaký lano, přece to je základ o tom. On říkal, ne, oni chtějí plaťák, na, pojedeme na Vltavě, budou hrát na Vltavě, otevřou nám všechny kanály, projedou Prahou, bude to úplně skvělý, dáme oblídku, pojď, dáme oblídku, pan produkční Petr Šplíchal. Dali jsme oblídku, nasli jsme do člunu, chceme odjet ze Zdymadla, Zdymadlo se vypustilo, vyrovnalo všechno, loď vrčela, motor vrčel, on upadl lodní šroub. Tak to byla moje první oblídka vizuálu, kdy jsem zrušil vodu, aby jsme si jako rozuměli, kdy produkční a všichni chtěli vodu, tak jsem říkal, ne, vodu nechci, odmítám vodu, pojďme se pohybovat po zemi, prostě nenatočíme to nikdy, bude to blázinec, pojďme tahnout opravdu ty burlace, ať tahnou, tak ať tahnou prostě největší přívěs, který je v republice, tak ať ho tahnou chlapi. Videoklip pod vedením režiséra F.A. Brabce Kabáti natáčeli v blízkosti Holešovického přístaviště. Potom se přes Libeňský most přesunuli k Národnímu divadlu, kde na několik hodin zablokovali dopravu a proměnili centrum Prahy v hořící kulisu. Já se hodně věnuju přípravě, takže vlastně ta příprava byla strašně důležitá. My jsme si tu trať několikrát projeli autama, s kamerama a vlastně kudy se bude ten kamion vlastně otáčet, protože to teda musím říct, zase musím toho Šplíchala pochválit, to byl teda jeho majstrštyk, že vymyslel kolečko, kterému se nedá uvěřit. To bylo vymyšlené na milimetry, že se tam vytočí ten obrovský kamion, na kterém chlapci samozřejmě hned si zařídili ty různé dělbuchy a různou pyrotechniku. Celý to rvalo, takže my jsme to bylo ozvučené naplno, aby to bylo všechno doopravdy. Takže my jsme si tu trať několikrát projeli a věděli jsme, že vlastně tam strávíme tu jednu noc, protože se to točilo v noci. A věděli jsme, že musíme nějak to někde nastrojit a připravit celý ten blázinec. A to jsme postavili u Libeňského mostu. Tam to dáme, to jenom výjíždí z depa, to je pohodička, to neřeš. Takže celý natáčení začalo příjezdem policie, což já mám docela rád, protože když je průšvih na začátku, pak už je konec dobrý. Takže ta atmosféra od prvního záběru už byla prostě byla tak, jak má být, bylo to ostré. Převlíkl komparzisty za ty policajty. A oni vlastně nám dělali, jakože to je oficiální, a oni nás ochraňovali celou tu dobu. Ale my jsme už je znali, protože ty komparzisty známe. Já jsem říkal, hele, je to přece ten pán mi hrál v této komparzní scéně a tak dále. A on říkal, to se nikdo nevšimne, buď v klidu, to je v pořádku všechno. Když vidějí uniformu, tak ty ostatní dají pokoj. A byli legrační, protože oni tam opravdu působili, jakože teda umějí řídit tu dobu. Ale samozřejmě to byly ty převlečený komparzisti. Ale to je všechno tajný, to se nesmí nikdo dozvědět. Není to lehký, bez se těží a polokrát na břehu řeky. Harmonika začala hrát a toho léta vítr stopy zahladil jsme jako oni. Už nezvejmána.
Vím, že tam jsou různý klauni, jsou tam prostě baleťáci, jsou tam prostě zajímavý postavičky. A já jsem vlastně chtěl, aby to bylo takovej, že ty burlaci protahujou tuhletu kapelu, tenhle ten svým způsobem smutný song, že protahujou tím pestrým světem, který se kolem odehrává, i když sami jsou vlastně někým a něčím taženi. Ale já nikdy jsem nechtěl, aby z klipu byla takhle složitá filozofie, ale ten podtext tam takhle byl. Oblíkala to moje žena, která je to velice citlivá a udělala to prostě úžasně. Ty kostýmy byly přesně jsou daný, kdo co hraje. Tohle to je sen o lásce, tohle to je tvoje dobrodružství na tom koni, že jo? Tohle to je ten alkohol, který potkáš po cestě. Určitě to byl velký videoklip, říkám to rovnou, protože už jenom to, když jsme se sešli vlastně na nastrojení toho auta, tak vlastně, nebo toho tahače, tak jenom tam přijelo těch bedňáků, těch kluků, co vlastně dělají, protože to museli celý zapojit, tak to bylo vlastně, jak když zapojou koncert. Autoři videoklipu se nechali inspirovat osudem ruských nevolníků, burlaků, kteří počátkem 17. století tahali lodě proti proudu. Burlaci proti proudu a F.A. Brabec proti proudu, docela legrační srovnání. Snažil jsem se celý život jít proti proudu, úplně vždycky, ve všem. Určitě to je moje snaha, nejdu po srsti, ani mi to nikdy nebavilo. A jak u celovečeráku, to samý u klipu samozřejmě, tak burlaci jsou toho asi důkazem, ale těch klipů je strašně moc, kde jsme se pokoušeli o něco avantgardního, že jo. Proti proudu se snažím jít. Jestli se mi to daří nebo nedaří, je druhá věc, ale je to v mé duši. Jsem ten, že určitě nechci se nechat unášet na klidných, stojatých vodách české kultury. Lidi jsou anděle a nebo draci, a každej dobrej skutek sílu vrací. No tak jen otoč se a podílej na lodě za to.